utkání před malou chvíli začalo. Vranice teď má míč. Tak to byl zajímavý výlet. Svítík. Polák. Hala Mariňákovi. A tam je už Marek Fiala. Ano, prošel tam dobře. A to byl takový center, který se nepodařil. Oba týmy mají 21 bodů. Takže Stanice je o skoro lepší. Takže na 5. místě Brnoza, Mláci Vzenec na 6. místě. A to je už aut pro Stanici. Tak jak to nakonec nebyl, bude to out. A Marek Fiala znovu nespracoval balón, takže pasovat bude Strážnice. To by měl čekat vyrovnaný zápas. Ano, protože Strážnice nemá formu. Zatím na jaro získala pouze 3 body, dnes jich získal 7. Vysál. Ale Polákovi nepřihrál a teď pozor na Strážnického. Tam hrá číslo 6, přidává radšej číslo 11. A toto byl ideální na rohový kop. Tak Strážnický rohový kop, dobře kopnutý. Ale nakonec z toho nebylo nic. Strážnice porazila pouze Mutěnice 6-1. Veselý B a Trdelníčany prohrála. Určitě budeme zvědaví na domácího nejlepšího stelce. Který je nejlepší stelec v soutěže zároveň. Nastřílel už 28 gólů. Tak teď to golman trošičku podcenil. Maliňák. A to byla přitažená přihrávka na Poláka, ale ještě Novák tam zabatoval. Lejsal může jít sám na brankáře, Lejsal. Lejsal obešel golmana a je to 1-0. A teď za to máš kurva levou nohu, aby to první kopal. Lejsal jeho jubilejní 29. gól, vidíte, už tam Polák došel gratulovat. A teď Maliňák. To uzeš ty nohy. Jednoduchý balón. Teď je můj. Je Lejsalo v jubilejní 29. gól. Grafička. To opět je golmana. Teď už Stránice. A tyto situace by Stránice propadla na 6. místo tabulky. Už jsem zřejmě předskočil. Tím se Strážničani nehodlají smířit. To bude to dal výkop. Celou gol padl už ve čtvrté minutě utkání. A to je pro vývoj tohoto zápasu jednoznačně dobře. Útočná na obou týmu bude velká. A to je už Dušan Svědvih. On taky ten přichytá Jirka Páník. Tak pardon, chytá Páník a my tady už zabíráme tady Stránického obránce, který a Ružička bude házet. Hodil Polákovi, ten Maliňákovi, ale Maliňák přihrál Stránickému hráčovi. Maliňák.
teď pozor, no to celkem mohlo volet. A Strahnice jde do útoku, obešel Kihlaříka. A nepřesná přihrávka. Polák tam byl i obrán strahnickým kapitánem, který se jmenuje Štěpán Hodač. Lůžička. Polák. Vybojoval míč, nahrává Lisalovi. Ale tam opět míč propadl. Teda je na středu zjiště hlavně. To už byl Tihlařík. Polák. A dvakrát byl odstaven od balónu. Tento na Lejsala se nepodařil, ale teď by Lejsal na balón. Polák mu přihrál Lejsal. Lejsal, tam kličkuje, ale... To ani nebylo. Polák. Ale nepřesný centr. Přesný centr Poláka. Pozor, že to tam již propadl. Tak nepropadl nakonec. Malý nějak na jistotu na Tihlaříka. Tihlařík. Novák. A vidíme domácího Lodivoda Rostislava Kuchaře. Který se mimo jiné živí opravováním počítačů. A zajímavá lavička Lužičky, který dával basketbal. Lužička je skutku zajímavá akcizice, protože jsem přišel z basketbalového týmu Iskra Kyjov. Tak to bylo dobré solo. Velmi odvážný průnik, obešel stýráče. Ano, už Rádnice má tam šanci a páni chytá. Na páníku výkop. Naše Lejsala se štěstím. Lejsal. Utěká po lajně. A teď omezní dává offside, takže nakonec toho nic nebude. Chybí Fridrich. Ano, Fridrich, to je velmi dobrý gólman. Však mu se nepřišel. A víme, jestli je nemocný, nebo co se mu stalo. Všem, dětka to má. Marek Fial, tam byl jeho balón. A vybojoval ho. Ale pouze na hodače. Ano, to teď si Strahničtí dobře nahráli tam. Útoku. Zajímavá přihrávka. Tak to byla dobrá, tak dobře. Zakončená střela, kterou podběhl golmana. Málem z toho bylo. Málem z toho bylo. Zaváhání veliké. Tak není se čemu divit. Čtvrtek a pátek hodně pršelo, takže balón je hodně kluzký, kouže. Tady už je Kozák s Tomášem Viklem. Zahráči. Obránci domácího Slovanu. Hodáč. Vystřelí. Barání střela. Střela jen těsně lízla. To by golman neměl. A střela šla těsně nad břevno. Výkop tam propadl, ale Strahnická obrana si s ním poradila. Novák. Přihlásí s Tihlaříkem. A teď to vyřešil Polák. Polák bičkuje. Ale teď se mu to kličkování nepodařilo. To jak by mělo. A Růžička už těkal pro míč tam. A to bude Růžička. Hodil se hodí na Poláka, ale špatně hodil, takže rozhodčí píská Strážnici míč. No. Strážnická jedenáctka.
To tam to udělal Sáhnický hráč. Dá tam obránce. Aha, z Golmanty v kutku netradičně odkopl míč. Lejsal. Lejsal dále 28 gólů v této sezóně. Dnes dal 29. A to, co mohl by uznat, byl offside, tak nakonec obrovská šance. Nebyl to offside, ve které byl. Byl to mě, přistal to obránce. Sáhnický hráč. To byl Sáhnický kapitán. Sáhnický se vytvářím celkem tlak. A teď to tam vyřešil Rajmic. Polák. Polák dobře si tam udělal oba dva hráče Sáhnice. A vyslal Nováka, tak teď Nováka uvidíme poprvé v útočné akci. Ale ty tam bojuje jaksi a nakonec to tam jde si v autě. Nakonec míš pro Sáhnici, teda ne? Polák ho má. Polák. Polák ustýlený center. Určitě hledal Lejsala a teď Marek Fiala jeho záda na dálky. Nebyla to tak špatná střela, letěla přímo na bránu a dala z velké dálky. Pěkný stopping tam, byl možná opět ten Marek Fiala, o kterém jsem mluvil před chvílí. A teď průnik Sáhnice. Ale tam už nebylo ono. A když ti se jíří nepřesnosti, dnes doplácí na malý důraz. Teď to komentovali jejich trenér a teď tam byl obrovské šanci, ale ještě Sáhnice. A teď se tady zahnali už. Tak už máme za sebou více než 10 minut. A ta utkání je stále 1-0 pro domácí tělovýchovnou jednotu. Ano, a teď tam propadl míč, no. Ale málem z toho mohla být bezpečná situace. Před Zdeňskou. Dneska je 16. Ano, opět tam přidal míčem Sáhnický kapitán Štěpán Hodač. Ní měl sprintovat zraje střední zálohu. A teď má míč zrovna Michal Novák. Rajmic už je zkušený do autu. No, jak se tak díváme, tak Rajmic je asi nejmenším hráčem na hřišti. Tedy určitě nejmladším. Teprve mladší žák, čerstvý a už hraje za starší žáky. Svými výkony si vydobil pozvánku kuchaře. Má tý lodi voda. Taky muži by možná. To by musel mít ještě výsledky o malinko lepší. Michal Novák. Ale teď zahnal Poláka nepřesnou přihrávkou. Ano. To byla stela Sáhnického golmana, kterou chytil mladší golman. Víš, může skočit. Lejsal teď s kluzem vybojoval míč. Ale pouze na Sáhnické obránce. A Růžička. Pěkný pád, ale Lejsal teď může jít sám, ale tam ho předběhl už. A tak toto tak ještě to byla celkem chyba. Sáhnický golman vyběhl až za vápno. Skutku nevídané a Maliňák se teď snaží přehodit. Ale těsně vedle. Ale trošičku mě překvapil ten Sáhnický brankář, který takto vyběhl z vlastní šestnáctky a málem mohl pokazit pro svůj tým, protože druhý gol
na horké v zemské půdě. Maliňák zahrával nový kop. Dobře zahrál, ale nebyl tam nikdo, nelavičkoval tam nikdo, zeleno-bílý desek. Výzbo kopačka. A teď tady, výborně Růžička přečetl stranického záložníka. Ale Vilém teď, Vilém Světík, ten dostal nasazené jesle a... A že aut. A tady už je kapitán Hodač. Byl atakován kapitánem Polákem a vystřelil, ale střela byla nepřesná. Páníků odkop. Páník nemá moc velký vysoké odkopy. Většinou to letí na zemskou půdu. A teď Vilém Světík, teď má tam, uniká po lajně. Přihrál tam Lejsalovi do šance, Lejsal! A Lejsal dává druhý gol utkání. Už již 30. v této sezóně. Miro, ty lidi mě nechtem na ten malou vidění. Když se nemůžeš zastavit metr před tím. Tak jim to dáme gol sami, tak vidění na tě. Lejsal teď ukázal, že prosím hodně platný. Parádně to tam udělal Vilém Světík, který mu perfektně přihrál a nechal už si s takovýmto míčem poradit za 2-0. Je to dobře, velmi dobrý výsledek. A za 5 míč na Lejsala vysoký, Hodač to tam nezachytil, ale Lejsala tam prostě přesile, mu tam došel pomoc Polák. Polák, ale spal to tam zranickou obranou, ale nepodařilo se. Fiala. To byl zajímavý volej. Fiala teď prokázal, že mu pálí ze všech pozic. Teď tam pálil do autu. A je to aut. Udáč. A Fiala teď tam dobře zapracoval. Maliňák. V lidské obraně chybí stoper Kozák, kterého vidíte na stýračce. Nevím, jestli má nějaké zdravotní problémy, nebo nemá. Ujážou. Out. A je to v autu. Tak vypadá to, že Břenec bude spírat. Ale teď mám již Marek Fiala, Lejsal, se trošičku pohodil, ale tomu nevyšlo. A teď chyba tam, ale nakonec to hlavě vyřešil. Tam obránce Břenecký jeden, myslíme, že to byl Rajmic. A teď Stella, tam byla nějaká a i střídání ze hřiště odstupuje Patrik Tihlařík. Ano, už ho vidíme v našich kamerách. Patrik Tihlařík ze hřiště odstupuje a nastoupí Kozák. A úplně odkop Polák. Výborně vyslal Svitíka. A tam už stranická obrana dobře zapracovala. Háže Růžička na Poláka. Hodač. A už tam má mít Páník. Snažil se na Poláka, ale našel Hodače pouze. A tak toto je, co to má golman. Ale co to udělal za chybu zase? Jemu ty míče opravdu vypadávají. Je to strašné. Polák. Ale nalejsela pouze do autu.
Tak uběhlo už 20 minut zápasu, ta utkání 2-0, dvěma brankami nejlepšího kanonýra Aysala. Tam zraničtí přidávají. A tady už má míč Vilém Světík, ale blbě to odehrál. Teď tam vyslal dopředu, ale Růžička to tam teď dobře udělal. Dobrý obránce. Přihrál pouze Stránickému hráčovi. Stránice dostala jeden spod tlak. A první taková zajímavá střela záludná, ale pánika neodrazila. Páník vykopává. Nalejsala. Všichni budeme zvědaví, jestli Lejsal přidá svůj trikový gol a teď ho tam někdo fauloval, takže dnes bude mít míč. Zvědaví, jestli přidá svůj trikový gol už v tomto poločase nebo se ho nechá až na druhý. A teď se bude snažit kopat. Přímák, to může být velmi zajímavá situace, ale přestřelil. Nadbřeznost Ráhnického golmana. Kop. Hrač. A dobře, teď Stránický. Tam máš, teď jde Stránický hráč tam na branku. A dobře, ho tam obralo míč. To byl myslím Kozák nebo kdo. Ano, výborně Páník. Lejsal má teď míč. Lejsal. Ale Polákovi pouze do offsidu nahrál, takže nic toho nebude. Odkopávat budou Strahničané. Hodáč. A nespracoval balón, hodáč. A Kozák to teď vytešel rázným způsobem. A Polák teď utěká. Ale Polák. Zahnická obrana se s tím podařila. A Patrik Tihlařík vazuje. Růžičkovi, který bude vazovat. Růžička. Tam to byl Michal Novák, který dal křížnou přihrávku Světíkovi, který tam bojuje, ale je to myš pro Bzenec. Ještě se bude hrát víc jak 10 minut. První poločas. První půle. Toto derby. A Polák, no tak to byla taková propagační styla. Právě mít nejmenšímu na hřišti. To má asi s golmanem, který rovněž je mladší žáků. Dušan Fridrich s týmem nepřijel. A teď vidíte Zránice. Zránice nemá zase tak špatné hráče. Kličky kombinují dobře, ale bez žádného efektu. Tak, teď to tam. Spal to tam. No, kombinují tam. Má to byla taková záletavá stela. Nic moc. Lejsal tam po laně teď uniká. Lejsal jeho unik. A uviděl Poláka, ale nepřihrál mu dostatečně na jeho nohu, ale Polák si sám vybojoval. Polák. Ale tahá to kdysi do rohu, ale teď to tam nahrál Lejsalovi. A teď si tam přidávali tak dlouho, až ztratili míč. A Kozák to musel vyřešit rázně. Hodáč, teď Stránický kapitán. Dává centr dopředu.
A Růžička to tam teď vybral dobře. Michal Novák je takový výborný záložník, má dobrý fyzický fond. Opět na Kozáka, tento kvalitní stoper vystřídal až nějak ve 20. minutě. Měl nějaké problémy zdravotní. Teď se tam Sránický hráč prohnal kolem Fialy. Hajmic odkopl to tam, ale pouze na hodače. A míč letí za brankovou čáru. Takže to bude roh. A roh pro Sránický oddíl. Když ale opět. A číslo. Číslo nevidíme. A už byl zahrán právě Kozák, to tam podběl, no. Nakonec. Je to nakonec, to bude znovu rohový kop. Akorát z druhé strany. Spírající Rošáda pokračuje. A Pytí Lazík půjde do hřiště. On je spíš až po tom rohu. No. Odivot, kuchař dává pokyny. No. Teď tam bojují. A hodač. A výborně Kozák ještě tam. Páník tam teď. Za mnou to udělala vzdenecká obrana. Nedává prostor Sráničanům ke střele. Polák. Polák je dobrý klíčkovač. Zelen Chytík výborně to tam udělal. Ale to tam vybral s kluzem. Růžička vazuje. Vybral si Maliňáka. Ale Maliňák vybral hodače. Který teď proniká do břeňské obrany. Maliňák se tam snažil atakovat, ale hodač přihrál tam celkem rychle nohému hráčovi, který hraje na pravém křídle. Tak budeme zvědavý, kdo půjde z placu a bude to Daniel Rajmic, nejmenší už na hřišti. Vystřídá ho o trochu větší Patrik Lazík. Patrik Lazík ho vystřídá. A vidíte, Rajmic už utíká. Vystřídat. A teď vidí Lazík se tedy vrací zpět na hřiště. Nováková lavička. A ta přirávka Sránického hráče už byla v autu, takže hlasovat bude Břenec. A konkrétně to je Marek Fiala. Hodač ho tam vrací zpátky. Maliňák. Maliňák pouze na hodače. Který má opravdu většinu vzemských přihrávek. Je vidět, že kapitánem Sránice je po právu. Protože vypadá, že je ze sránických hráčů nejlepší. Tady by nás dělí ještě do poločasu. Do poločasu nás dělí ještě asi něco přes 5 minut. A je tam hodač. Polák vybojoval míč. A nadal Sránickému hráčovi. Polák. A teď nahrál Lejsalovi a Lejsal může ujít sám. Lejsal sám. Obešel si Sránického obránce. A Lejsal. Je od třetí gol v tomto utkání, 31. jubilejní v této sezóně. Nech se ukazuje, čím je platný.
Jeho breaky jsou skutku dobré. No, sváni se nerozhrávají už. Klasicky na kapitána odače. No, sváňovský trenér se steká. Hlavně naštvaný na obranu, která již třikrát nechala Lejsala skórovat. No, Stranice teď zatím zvala na buben, vůbec to nevypadá jako vyrovnané utkání. Když Stranice má územní převahu, tak stačí Lejsa, ale po zápase. Ano, taky tak. No, Michal Novák se tam bojuje. Ale Stranice modrý dresy, teď má míč a Stranice vystřídala. A běhl tam některý nějaký hráč vietnamské národnosti a teď tam byla tyčka, nevíme, který stranický hráč to trefil. Nevíme, který stranický hráč tu tyčku trefil. Ale každopádně stranice prokázala, že má tlak. Tak to byl určitě kapitán týmu, Štěpán Hodač. Ale tento hráč zahrává poměrně neunavně rohové kopy. Zahrávají z několikátý. Tam opět to tam proskočilo a Polák ztratil pouze stranického útočníka. Polák. Polák kličkuje. Kličkuje a vybral si Maliňáka na svou přidávku. Maliňák. Třeba zpřesnit přihrávku, jak říká český trenér. A teď to tam nevyřešil, no, byl takový odkop, neodkop. Ale Vilém Světík to zde udělal, ale už ho tam bral stranický kapitán Hodáč. No, a co je teď? Tak přihrávka golmanovi. Tam se pojím zvedel odběhnu Michal Novák, ale a teď si to tam snažil pěkně žuknout Lejsal a Poláka, ale už jo to nevyšlo. Marek Fiala, byl pěkný takový podebraný míč. Michal Novák, centroval do vápna, ale nikdo tam nebyl. Fiala čekal na balón a Lánický rád ho přečetl. Polák je skutečně všude. Běhá se na každé straně hřiště. Tak uvidíme, jak tento výsledek, kdyby skončil tak, jak zatím končí, dopadl tak, jak zatím vypadá. Dnes by šel na pátou příčku. Zajímavý zápas se teď bude hrát Veselý nad Moravou. Zápas o první místo mezi Veselý nad Moravou B a Kyjovem. A teď tady ten malý Vietnamec dobře přihrával, ale nikdo ze Sraněckých nepochopil jeho přihrávku, takže Dres má míč, teda už nemá, protože skončil v autu. No, Lejsal tam bude házet, teda nebude nakonec. Tak bude, ale asi jenom kus dál. Už hází Lejsal svůj aut, který hodil na Maliňáka, který ho míč přišel. A rozhodčí ukončuje poločas za stavu 4-0. Pro domácí autorem všech branek byl Lejsal David. Dobrý
druhý poločas před malou chvíli začal. Tak tam teď. Bylo vám nic, Kozák. Zraníte určitě. Nechce snažit si to udělat něco s tím, to příznivým výsledkem. Stela hostujícího kapitána. Čelal autu. Zajmit se získal. Fiala. Fiala mič polaněna. Hejsala, ale pozvedl autu. Zánitky rád jíkli na nás. Kozák. A Páník a jeho výklop. Polák. A zlobil míč. Do autu. A tady bude Marek Fiala, který už běží pro míč. Marek Fiala, uvidíme, komu hodí. Žil se na Lejsala, ale vybral se nakonec Poláka. Ale Polák šel zbyl autu. Teď si zajímavě přihráli. Michal Novák a míče nakonec z Vranického dáče autu, takže a tady bude Fiala. Fiala. A vybral si pouze Strahnického kapitána. Teď pozor, rychlý protiútok Strahnice. Trošičku zdržený, ale nakonec Strahnice teda má míč. A tak to už bylo pokažené. Do Strahnický hráči 11 přetáhl ten přehnal s těma přirávkama ty Probličko a celobřeneckou obranou a je to 3-1. Jinak 4-1 snižuje Strahnice. Nakonec to bude možná ještě hodně zajímavé. Dnesky obraně chybí důraz. Chybí tam důraz a... Jde míč autu, takže... A zvala bude Strahnice, která je na koni teď. Dala góla, tady malý vietnamský hráč. Přihrává tam hráčový číslo 4. Když obešel přes Poláka, prošel. Ale Polák konec by vyboval zpátky a přidal Lejsalovi. Ten vrátil Polákovi. Polák teď uniká s míčem. Lejsa Lejsala, ale až moc. Přidávka šla až moc do běhu. Lejsal nestihl. Hodáč přidává vietnamskému hráčovi. A ten přidává opět hráči číslo 11, kterému zebral Rajmis na poslední chvíli balón. To se vítil do šance, už to mohlo být 3-2. Hodáč zdání se teď přichutí. Maliňák. Ale Hodáč ho zpět vyboloval míč a teď Lejsal. Lejsal stihl to ještě, ale nakonec to nestihl. Aut Stranických. Na číslo 4. Pouští se na výlet. Na druhou polovinu. Maliňák.
Polákovi nahrál. A ten se snažil na Světíka, ale ty dávka byla hodně nepřesná. Mariňák zpracoval mi dobře. Snažil se dobělu na Fialu, ale Fiala tam byl pozdě. Rajmic výborně teď obraně to udělal a pouští se na výlet. Ale dál to pozdě, nakonec se dá ještě získal míč. Ale prostě při síle stráně spíš neměl šanci Štěpán Odač. Mariňák. Zločí tam naskočil. Taková kuriozitka, Polák kličkuje, ale pouze do stranickou branu. A teď pozor, hráči strany nás má opět útok a není to vůbec offside. A výborný zákrok golmana Páníka, který teď vychytal samostatný nájezd. Takže se drží za hlavu stranický útočník, protože takovou šanci, kterou zazdíl. A Zdenec bude střídat. A ještě půjde Kozák místo malého Daniela Rajmice. A teď jste mohli měli šanci vidět stranickou akci. Nový kop, který skončil. Rozhodčí se tam vyhadoval zdeneckým trenérem ohledně střídání. Páni vykopává míč. Polák. Polajně na Lejsa se snažil. A znovu Sránice teď. Sránice teď snaží. A Fiala tam fauloval. A dostává žlutou kartu. Já dostal žlutou kartu. Nadávat bude. A pojďme do té hlavy, prosím vás, lidem. No, bude opět ten Sranický hráč číslo 11. Tome, nadýchaný. Který dal první gol. Sranice. A trefil jsem do Poláka, to je nový kop. Ne, ty zemi! Ty to podkopni, to může letět na hodinu! Teď to se moc nepovedl. Poláčovi. A Odač! Hlavička nad. Tome, tak to vej ten centr měl mi. Podkopni to, jak to letí. To tam ani nedojede po to. Páník bude vykopávat, vidíme, kterého hráče si vybere. Polák dobře posunul hlavičku na světí na Michala Nováka, ale... Fiala tam opět pustil skluz. Musíme připomenout, že už má jednu žlutou kartu, takže druhá žlutá karta by byla nežádoucí. Miro, jak se dostal skluz to první vrátí tomu jednovi, ať to nacentruje. Zase se tam potom zlapen mezi dvoma zbytečně. Chtěl si volný, dej to jenom do prostoru, si tam doběhne. A nebude rozkopávat. Tak Kozák nakonec odkopával místo golmana. A i stál. I stál s Polákem si celkem rozumí, se na spolu trénovali. A i stál. Opět na Poláka. A míč má Marek Fiala. Marek Fiala nepřesně, ale nově má Marek Fiala, ten tu je tam, ale to byl velmi nepřesný ten, prakticky na nikoho. Michal Novák. Na číslo jsem obešel Fialu. Pouští se
do výletu s brněnskou obranou. Ale Kozák. Když už mám jít Štěpán Hodač. Kozák ho tam fauloval. Tak rychle rozehraný centr. Odvracela brněnská obrana. Polák. Polák. Doběhu na Nováka. Ale on odkopává do autu. A tady bude Michal Novák a stránice mezi tím stýdá. Čerstvé síly posílá na hřiště. Lavičkový souboj. Probzenec, Lejsál. Lejsál dobře si ho tam pohodil. Ale Štěpán Hodač mu na poslední chvíli vzal balón a teď znovu ten průnik a Kozák teď ukázal, protože Probzeneckou obranu neprostřelatelný. Štěpán Hodač se snažil držet a tak na hřišti přibylo faulu. Uvidíme, jak se bude zápas vyvíjet, jestli je to bude k nějakým potičkám nebo šarvátkám zbytečným. Kozák teď bude kopat. Tak nakrátka přihrávka na krátko. Maliňák, Polák, teď má míč. Zatahuje ho, výborně si tam udělal klíčku Polák. Opět se snažil na Lejsala, ale nepřesně. Tak Kozák na jistotu, na Páníka. Hodač. Odešel přes Marka, prošel přes Marka Fialu. A teď to byla obrovská chyba golmana. Tak to bylo další ze závadu brněnského golmana, který málem skončil velmi špatně Probzenec. Obránci odvraceli na poslední chvíli. Out. A čekali, jak jde on. Není možnost vidět ani. Ale hodil Hodačovi. Má míč. Hodač. Ale opět ne. Chyba tam v obraně. A bude to nový kop. Zálej ho ten strážnický stelec. Protože poločas je pomalý v polovině. Ta utkání 4-1. A teď chyba tam. Málem Lejsal už šel sám na branku. Šel opravdu kanonýr. 31 zásahy. Fiala. Radši dál autu. Dalšímu výletu slovenského golmana nepustil Fiala. A míč končí v autu. Hodač. A taková laxní přihrávka. Kozák odkopává míč. Tak ještě Svánice, jdu tam pěkně udělal. Svánický hráč číslo 5. Jistě nejmenší na hřišti, ale udělal pěknou kličku. Polák. Polák vyveze míč, tak nakonec na to vefil pouze Hodače. Polákovi se dneska nedaří. Tím nedal moc přesný přidávek. Naopak Lejsalovi, ten musí rady. Je obrana opět. Zastavoval na poslední chvíli. Polák teď vybojoval míč konečně.
ještě ostihl. Vybojuje tam o balón. Marek Fiala. A Marek Fiala spadl. A Marek Fiala vybojoval aut, ale pouze v autu. Hodáč. Pronikal tam. A byl faulován, takže bránice bude mít možnost. Opět hrá číslo 11, se vydával branku. Zahrává se na všechny stranické standardky. A daleko nosná rána. Kterou chytá Páník. Polák. Opět se snažil nalejst, ale tak zhrl byl opět krytý. Polák obešel hodače. Polák ještě. Polák teď uniká. Hodač je už opět u něho. Atakoval ho. Ale Polák znovu obešel, přihrál před bránu a lejsal, teď obrovská šance, ale minul branku. Hodač bude odkopávat. Ale chvíhala tam teď, tam trošičku skopl. Stranickým náčem a stranice teď má šanci. Ale Maliňák teď udělal mi do autu. Stranický hráč jistě se dobešel Tihlaříka. Ale nepřesně centroval, takže nakonec to ani nebude, ale nakonec ještě hráč číslo 6 má míč. Je ten malý Vietnamec, ale rozstřela nebyla vůbec přesná. Páni bude odehrávat. O, není to moc přesné. Bude hodně nepřesností. Kozák teď byl vám míč. A číslo 10. A to je ten malý hráč, číslo 5, který spílel. Jeho strana měla do zancí, takže lejsa teď může jít. Obejde i hodače. Okopává si to na sebe svou rychlost. Dobře to udělal. Ale bohužel nepřesně nadal Polákovi. Fiala se pokusil o to tež, přihrát Polákovi tedy, ale bohužel nic moc. Vyšlo to a stránice má teď míč. Vydávají si tam s golmanem. Hele. Vydávají si. A teď bude. Marek Fiala. Vydávají s číslem. Číslem 8. Ještě nehodil. A Polákovi. Mohu bude házet Fiala. Pánická obrana odehrála autu Poláka. Tak ten je malý větnamský hráč, má celkem kvalitu. Stranice nekombinují a dechují se k nápodu. Protože prodávají 3-1. Hrá číslo 5. No. A Tihlaryk nebo Stranický je útočník. Ale Tihlaryk ho vytlačil do autu. Celkem bez problému. Kozák odvracel centr.
pak nakonec to tam. Teď tam bylo série lavičkových soubojů. Hodač. Stella. Polák tam teď bojuje a výborně to udělal. Ale znovu držel trošičku míč. A Fiala teď uniká. Fiala, jo, průnik po lajně. Síra je Lejsalovi. Tak síra nakonec Michalovi Novákovi, který může jít sám na branku. Michal Novák. Ale nedal. A Marek Fiala teď výborně nahrál. Tu by Fialku by vyzvedl. Michal Novák však nepřesně zakončil. Vánický golman měl jeho stelu. A Rok bude kopat. Vidím tam Maliňáka. Právě ten by měl zahrát nový kop. Alejsalová hlavička. Teda šla mimo. Tak teď Marek Fiala pokusil se překvapit zahnického golmana, ale nepřekvapil možná tak trenéra svého týmu, který mu to vrklo vyčtl. Na pravé lajně bojuje Světík, tam bojoval s jedným hráčem Strážnice. A Michal Novák si dostal pěknou přidávku na pravý svůj zavání, ale Strážnický golman vystihl jeho stelu. Maliňák, Polák. Fiala tam teď získal míč. Kozák odkopl. No, definitivně až teď. Hodáč. A Fiala dobře předběhl hráče Strahnice. Polák tam nadskočil. A bojuje skutku neúnavně Polák. Zažil přihrát Lejsalovi, ale přihlávka se nepovedla. Hodáč. Polák tam má teď křeč, vidíte, že trenér mu tam něco se snaží tam. Takže z toho zápasového vypětí není to opravdu jednoduché hrát 35 minut poločas a pak 35 minut poločas druhý. Polák prakticky nestíral na odpočinu si a teď už obratně lavičkoval Michal Novák. No, míč byl v autu. Fiala. Vybral si Maliňáka. Teď pěkně přidal Fialovi zpátky. Lejsal. Tak teď Polák nakonec se dá, pardon. Polák pronikl, dobře si tam udělal dva hráče. Polák, komu přihraje? Vybral si Světíka, ten Lejsala. Lejsal. Zkouší klíčky teď. Ale Zahnická obrana nebyla tak překvapená těma kličkama. Lejsala míč obrala. Maliňák. Hodáš teď. Hodáš teď. Obehrál zemecké hráče. Kozák odkopával nakonec. Celou situaci řešil Kozák. Polák. Polák. Zpět na Kozáka.
Fiala. Fiala nestíhá, dá si číslo 8 a muselo znovu faulovat. A teď mu rozhodčí domlouvá, protože Fiala už má žlutou kartu a by dostal dvou žlutou, automaticky by to znamenalo stopku. A neunavně hráč stanice číslo 11 bude zadávat standardku, tak jako stále v tomto zápase. Konce zbývá necelých 10 minut, ani to ne. Stanice se nadechuje k nápadu. Skorigovala, no tak tento centr se teda nepodařil, ale vidíte, že páníkovi dnes ty míče odskakují od ruk, takže Michal Novák a jak se tam posunul hlavou na Poláka, konec se nepřesnou přidávkou dostal Polák míči a málo tam offside nakonec. Končí v autu a zde bude Strážnice. A toto je ten malý vietnamský hráč, kterým jsem mluvil, má dobrou techniku, ale matadora Poláka nevyzrál. A bude to výkop pro Strážnici. Postové Odačově. Dobránci vydá, jak mají, pojďme, Filipe, běh tam taky, Tome, taky, pojď na dom, běh tam, tak se vstáců, pojď. Kozák. Tak nakonec tam ještě velký závar před Břeneckou bránou. Strážničané už tam nedali ruky nad hlavu, ale bylo to nakonec nebyl a Polák vyváží teď míč, kdyby přidal přesně našel by Lejsala. A Páník tam novou teď čaruje v té bráně takovým způsobem. A teď tam byl Strahnický hráč sám a střílel, ale Páník mu zabránil ve skorování. Lejsal. Jeho klasická akce Lejsalová. Nabíhá mu tam Polák. Lejsal přidává Polákovi, který trestu hodně zázuje obrovskou šanci. Tak obrovská šance Poláka, který nedoklepl do prázdné brány. Prakticky prázdnou bránu přestřelil, tak to si bude určitě vyčítat. Tak to bylo snad absolutně, to jsem ještě neviděl, takové zaváhání. Marek Fiala bude házet. Out. Tak. Ještě 6 minuty se bude hrát. Polák na pravý zaváhání. Ale jo, Stella neměla vůbec žádnou razanci, takže nemohla ohrozit vůbec zranického golmana. Ještě 6 minuty dělí Břeňany od 5. místa v tabulce. Fiala a Odač. A teď bude Marek Fiala. Maliňák. Maliňák vybojoval. Teď vysal Lejsal, tak toto jsem teda neviděl, jestli to bylo offside, protože Lejsal tam nabíhal za obráncem. A teď dostává žlutou kartu za. Či ale podle mě to offside nebyl. Není žádnou náhodou, že pomezi ní je právě funkcionář strahnického týmu, takže Maliňák. Opět pad na Lejsala. A Lejsal. 4. gol v tomto zápase. Definitivní pojistka. A ještě ji tam hodil. Míč do
branky. Tak vypadá to, že Břevenc vrátí Strání si tu porážku z podzimu, kdy prohrál na Stránické půdě 6-2. Teď to vypadá, že Strání si prohrál 4-1. A všechny góly si připsal na své konto Lejsal. Je lepší z celé soutěže. Údajně se o ně zajímá i Hodonín. Tak uvidíme, jestli tento talentovaný útočník po této sezóně do Hodonína přestoupí. Zápas se bude dohrávat po klidném tempu. Uvidíme, jestli Strážnice ještě něco vymyslí, ale Hoda se teď pouští do... Ale jo, nepřesná střela. Minula bránu o dost. Páník bude odkopávat. Tome, proč Maťka musí tady hrát a ty si volný? Vidíš, co bránce, pochopil to? Blíží se poslední minuta utkání. Michal Novák tam uniká. Čeká po balóně. Bojuje, ale Stranický obránce ho. A je tu konec utkání. Utkání končí za stavu 4-1 pro Břevenec. Když se s Břevencem loučíme, příští za 14 dní zde přijede tým Kyjova. A to budeme hodně zvědaví. Kyjov dnes hraje zápas ve Veselí. Uvidíme, že sem přijde Kyjov jako první tým tabulky nebo jako druhý. Nyní se s vámi loučíme a sledujte další přímý přenos za 14 dní.